Ahoj, Austrálie. Já jsem asi bych měl něco vysvětlit. Tak dřív než, jenom pokud vás se zajímá, 36 dneska tady je. Teď malinko začalo foukat a čekáme, že přijde nějaký fofr. Už včera bylo varování, že něco přijde, přicházelo to lidem na telefony a tak to tak bývá, no, ještě žije v tropech. A garáži jsem udělal místo na obě naše auta. Už široký to je, jo, když ten člověk uklidí. Když by náhodou přišli kroupy, tak ať se nestane to samé, co v Sydney, když mě to poničilo obě auta. Ale, co jsem chtěl. Ten experiment minulé se moc nepovedl. Já jsem si dovolil udělat takový test. Udělal jsem video v angličtině, udělal jsem video v češtině. A bylo to ke konci dne, už jsem byl unavený. Tyhle ty hice dokážou člověka pěkně vyšťavit. Ale ten test, to ne, že bych vás testoval, to spíš bylo, já jsem mu říkal, že učím se angličtinu tak, abych ji mohl učit. A ono to není vůbec jednoduchý. Nečekal jsem, že to bude tak složitý. A já musím na někom trénovat. A to video v angličtině, já jsem chtěl vědět, jestli jak to budete vnímat, jestli budete jestli mě napíšete, jestli to vůbec bylo, jestli tomu bylo rozumět nebo ne, titulky český, jak se s tím poperou. No, byla to katastrofa na všech frontách. Já jsem tam selhal, z YouTube nemůžu být spokojený. Ale tak. Pokud to budu dělat v angličtině, tak budu muset mluvit mnohem pomalejš a víc artikulovat. A hlavně víc hlasitěji. Sám jsem se pomalu neslyšel. Co se titulku týče, no a další, a vůbec a nepoužívat, nesnažit se být ani vtipnej, ani nepoužívat prostý slova, protože YouTube, to, a k tomu se dostane. Titulky. Anglické titulky to tam vloží dobře, a to jsem byl překvapený. A nicméně ty titulky, to je jednoduchý, když člověk mluví v angličtině a anglické titulky, ten program tam vloží sám, to já tam nedělal, to ten automatický YouTube program to tam vloží. Ale ty tam jenom vložej, to tam, ten program slyší tu řeč a vloží tam titulky, takže to může být ve stejném čase. Zpožděný o nějakou milisekundu. Problém nastává v okamžiku, když to nastavíte na češtinu a to potom nedává smysl. Hodně toho nedává smysl. Několik důvodů. Jednak protože ten program nezachytí úplně všechno. Buď jsem nemluvil dost hlasitě, nebo jsem použil nějaký spojení, který on nezná. A dělal ten program. A nebo to může být tím, že... A to je tím, to ne, že to může být to... Čeština a angličtina jsou dvě naprosto rozdílné řeči. Ta jedna je fonetická, druhá není. Čeština je fonetická. Angličtina ne. To znamená... Co to znamená? To znamená, že angličtina, tam se to slovo přečte tak, jak ho vidíte. V angličtině to takhle nefunguje. Další věc je ta, že aby člověk pochopil význam nějakého slova, nebo o čem se bavíme, vy musíte vidět v angličtině většinou celou větu. Jedno slovo může znamenat spoustu věcí podle toho, co a
podle toho, jak ho použijete, v jakém spojení, v celé větě, tak potom vám to jenom dává smysl. To si myslím, že je největší problém, protože jak člověk mluví, tak ten program se snaží to dohonit a málo kdy to vyzní tak, jak to ten člověk řekl nebo myslel. A tím vlastně se dostáváme k tomu, co jsem říkal od samého začátku. Abyste mohli sledovat nějaké věci v angličtině, tak nejlepší by bylo, kdybyste rozuměli. Nemusíte umět mluvit, ale asi bude nutný se naučit nějakou angličtinu, pokud to myslíte vážně, dostat se k nějakým informacím. Proč? Můžete namítat, proč? Máme informací dost. Ty nám neřekáš nic nového. Jo, my tady sledujeme kolera a pekovou. Ty lidi, co mě posluchači, mě psali. Moment, já to najdu. A posluchačka Radka mě píše, máte všichni pravdu. Všichni, co jste mi napsali, a máte pravdu. Jo. A děkuju, že jste mi napsali, kromě jednoho, to byl nějaký idiot, to jsem hned smazal. A já když jakoukoliv kritiku, pokud je slušná, vítám, přečtu si to. A vím, že tady Radka píše, že sleduje Staňka, Kolera, Incorrect, Protiprout a další a další. Já to zkrátím, já jenom řeknu Kolera, Pekova. I já osobně si myslím, že to, tenhle ten luxus nebudete mít na furt. Že už příští rok počítám šrouby cenzury v Čechách utáhnou natolik, že zakleknou na tyhle ty lidi, který Radka jmenovala. Ani já tam nebudu, ani jo, nic. Už opravdu na YouTube budete mít povolený na akorát koťata a štěňata. A kde to potom budete hledat ty informace? Já netvrdím, že ty lidi ten režim zavře nějak, nebo potrestá, nebo zlikviduje, ale jednoduše jim ten algoritm na těch různých sítích znemožní, aby se objevili někde. A vy najednou neuslyšíte nic od Kolera, od Pekový, neuvidíte nikde, protože s touhletou vládou a s tímhletým prezidentem novým a to ještě uvidíte, co mají připravený v tom arzenálu pro vás. Jak vám budou strpčovat život. A cenzura s tím takovým balíčkem, o kterém jsme mluvili nedávno, s tím nějakým devátým, předposledním, tak ten je hlavně o cenzuře. Všechno bude misinformace anebo dezinformace a to už oni rozhodnou, co se pustí a co ne. A to nemusí být jenom Ukrajina nebo Rusko, to bude i medicína. Jo, vy víte, co ti myslím, od teďka když řeknu medicína nová, tak abyste věděli, že to je tohleto. A to jste třeba věděli v Čechách, že teď jsou nový malér, co vám doneslo, že a já mám na tyhle ty věci čuch. Já si myslím, že od teďka se hodně věcí začne měnit. Nevím, jak v Evropě. Protože my tady v Austrálii to máme. Já se odvážím říct, že malinko lepší momentálně, co se cenzury týče, než vy doma. Protože já mám třeba tady furt ještě povolený RT News, to je Russia Today. A já vám něco přečtu z toho. Jo. Ale jenom k tomu, co jsem slyšel na pořadu Redacted. Tak tam mluvili o tom, že, jestli se vám to nedoneslo, možná, že to víte, ale začínají se ledy pomalu hejbat, nevím, jestli
z toho něco bude. Já si myslím, že jo, já si myslím, že tohle to může být velký. Thajská královská rodina, princezna jejich, nikdy nebyla moc marot, 40 let nebo kolik. On těch dětí má víc, ale tohle je snad jediná dcera. V Thajsku oni mají královskou rodinu. No a ta dcera je teď v komatu. A chtěli vědět, král a královna chtěli vědět, co s ní je, tak jim všichni koupení doktoři říkali, že to je nějaká infekce, dávali jí antibiotika, no je v komatu furt, nelepší se to. Asi si umíte představit, jak je to vážný, když je člen královské rodiny jediná dcera v komatu. Jo? No a nakonec zavolali jednoho doktora, já nechci komunit jeho jméno, a toho se zeptali, a tenhle ten doktor, ten si nebere vůbec žádný servítky, ten rovnou řekl, no jo, to je, protože princezna si nechala dát medicínu. A myslím, že 28 dní potom skolabovala a je v komatu od té doby. A umíte si představit, že to asi má nejlepší péči, je všechno. Jiný už by byl dávno mrtvej. Co je ale důležitý? O kom se tady bavíme? To není nějaká dcera nějakého ministra nebo minister samotný. To není nějaký parchan, který tam je na 4 roky a jenom aby si nakrát zase zmizel. My se tady bavíme o královské rodině. To už je jedno, jakýho státu. To je o něčem jiným, že jo? To je ten stupeň té vážnosti, ta hierarchie, jo, to je úplně jiná. To je politika, ale není. Jo, to je královská rodina. To je symbol. To je někdo, kdo má přízeň lidu furt. Nejenom na 4 roky, ale to je kolem královské rodiny. A teď myslím, jakýkoliv. To se můžou měnit politické scény, politici, režimy. Tohle zůstává, tohle je veliký. A co je na tom jako velikýho? No, protože teďko královská rodina, po tom, co mluvila s tím doktorem, který jim řekl teda pravdu, že nejspíš to bude od medicíny, tak jsou teďko tak nasraný, že chtějí, určitě už kontaktovali firmu Pfizer, a chtějí udělat velký kroky, jednak tím, že budou chtít, samozřejmě žádný další peníze Pfizeru nepůjde už, ale chtějí taky anulovat všechny smlouvy. A v těch smlouvách různě je, že tyhle ty firmy farmaceutický, to je slovo, co nemůžu říct, a tak ty mají imunitu. Celá tato medicína, ta jedinou imunitu, kterou nabízí, je firmě, která to prodává. Všem ostatním to imunitu zničilo. A to se všechno změní. Všechno může být jinak, když to někdo vezme do dobrých rukou. Já jsem zmínil, že třeba ta cenzura tady je menší. Že třeba máme pořád ruský server tady, největší pravděpodobně Russia Today, já to sleduju. A představte si, že ten náš OCS, novej na Hradě, ještě ani není prezident, ještě ani nebyl zvolený, ale ještě nemá poslibu, nemá nic. A už třikrát to udělalo palcový titulky na internetu. Tak první to bylo celá nevinný, to bylo jenom, že jedna z evropských zemí, další z evropských zemí má pro válečního štváče prezidenta. Tím myslí Českou republiku, to je, když ho lidi zvolili. Já vám teď jenom přečtu,
to přeložím. Si někdo myslí, já, on sleduje ruský, ruský kanál, tak to tam bude určitě vypsaný takovou tou řečí, jak jsme byli zvyklí za komunistů. To jsem jenom já použil, štváče a tohleto. Tam byl úplně nevinně, že Česká republika má nový prezidenta a je to bývalej, je to generál, je to ex-NATO, byl v té radě. To je celý, takhle úplně fakta. Tam faktama údajně, mi říkala moje žena, faktama nemůžeš nikoho nasrat. Když budeš se držet faktů, když budeš nikoho ani titulovat idioti a tohleto, tak by to mělo být v pohodě. Tak budeme se držet. Jo. A tam z tohohle RT se člověk dozví, prostě fakta, je to skvělý. Zároveň jsem se chtěl malinko omluvit, protože mi vyčítáte, že všechny tituluju, že já si myslím, že my jsme ho volili, ne, my jsme ho volili. A k tomu tady potomhle. Já vám třeba jenom teď něco jenom krátce přečtu, jak vypadá takový článek na Russia Today, jo, o českým prezidentovi, jo. A tak já to budu překládat. Je to v angličtině, ale... Takže... další stát v Evropské unii, nový prezident požaduje unlimited, bez limitu, nekonečnou pomoc pro Ukrajinu. Jo? Takže další prezident státu Evropské unie požaduje nekonečnou pomoc Ukrajině, vojenskou. A teď tady píšou. A titulky jsou, že Západ by měl poskytnout Ukrajině veškerou pomoc, cokoliv Kyjev potřebuje, říká nový český prezident Petr Pavel. Jo? Fakta. Tady žádný štváč, nepoužívá nic takového. Ne. Český líder, český prezident. Ne. No, pokračujeme. Neměly by být žádné limity, co se týče západní vojenské pomoci pro Ukrajinu podle nově zvoleného prezidenta Petra Pavla. Bývalý NATO generál, který byl zvolen jako hlava státu na konci ledna, udělal tohle prohlášení, když dával interview s AFP, který bylo který vyšlo ve čtvrtek. A teď je tady, co Pavel řekl. Pokud, co se týče konvenčních zbraní, moment, já musím chytit psa, jsem si povídat se sousedovi s psem. Tak jsme skončili. Co se týče konvenčních zbraní, nevidím žádný důvod pro nějaké limity. Pavel řekl, Kyjev potřebuje víc pomoci, aby se bránil Rusku. My bychom měli poskytnout Ukrajině cokoliv, co vyžene Rusa zpátky. Jo? A Pavel dále řekl, že Západ by měl ukázat víc kuráže a poskytnout víc zbraní Ukrajině. Nelíbí se mu, že nějaký státy, nějaké země, říká, mají se malinko rezervují, jo, namísto toho, aby poslali novější zbraně. Nový prezident neřekl, jaké státy má na mysli. Jo, a to je, jo, fakta, tady píšou a vždycky to končí. Moskva opakovaně nabádá Západ, aby neposílal další zbraně na Ukrajinu, že to jenom
ten konflikt prodlužuje a prodlužuje to jenom utrpení a ty boje, které nový zbraně nemají vliv na výsledek války. No a teď celý, takhle, jo, tak a já když jsem, a teď k tomu, já když říkám, že ho Češi volili, tak to tím nemyslím vás, pochopitelně, jo. Lidi, co volej Pavla, ty mě poslouchat nebudou. Ale nějak to člověk musí, říct musí, že Češi volili. No, tím nemyslím vás, nebudete tak vztahovačný, jo. Tak jako slyšíte ve zprávách, Němci posílají tanky na Ukrajinu. To ne, že každý Němec souhlasí s tím, že se posílá tank na Ukrajinu, nebo čtete, že Američani jsou tlustý. Jako, to je pravda, ale víte se, Amerika to je takový stát, že tam bude nejtlustší člověk a i nejtenčí člověk. Jo? Ale člověk nějak musí tu zprávu, že tak Češi si zvolili novýho prezidenta. No a hele, jestli ten můj problém nebyl v tom, když jsem řekl, že idioti Češi zvolili, já vím, že vy jste ho nevolili, vy konkrétně jste ho nevolili. Nicméně je tam, nikam už nepůjde, teď tam je. A teď uvidíte, jak vám bude strpčovat, jo. Moje otázka spíš měla být, nebyla, jsem to špatně řekl, moje otázka spíš byla, to by mě zajímalo, co s tím budete dělat. Jestli jste ho volili nebo ne, to je fuk. Ten tam teďko je a vy byste měli, pokud s tím nesouhlasíte, tak byste měli nějaký plán. Mě by zajímalo, co ten plán je. Pokud v dobrý víře jste se snažili něco změnit, jestli to bylo zmanipulované, já si myslím, že bylo. A nejenom ty volby samotné, ale už celá ta předvolební kampaň a možná i ten lidi, když budete manipulovat dost dlouho lidi, tak pak nemusíte manipulovat volby. Jo? A protože lidi budou tak zblblí, že půjdou a budou dělat to, co vláda chce. A bohužel, co vím od mýho nejlepšího kamaráda Martina, který teď strávil v Čechách nějakou dobu s rodinou, už je zpátky v Anglii, tak mi říkal, to je hrozný. My tady máme takovou totalitu, to nebylo ani za komunistů. To je šílený. A jenom zprávy, tam, jo, které jsou jenom jeden povolený směr, jo, jeden povolený narrativ. Jo, to je prostě Zelenský dobrý, Ukrajina, Putin špatný, as long as it takes, jo, budeme podporovat Ukrajinu, budeme posílat zbraně, as long as it takes. Už to řekli to Angličani, řekli to Američani, řekli to všichni lídři. To je zase nic jiného než další takový nový slogan, jo, takový vzpomínáte si před pár lety, to bylo build back better, jo. To je to samé, dneska je to as long as it takes, jo. No, to není nic, to znamená, že do té doby, pokud, jo, to se špatně překládá ty věci. No, ale teď k tomu, čím jsem začal, proč otravuju z angličtinu, proč? Já si myslím, že vy v Čechách, jako všichni lidi, myslím, je to jenom můj názor. Já si myslím, že vy jste tak roztříštěný názorově, vy jste tak rozpolcený, rozbitý na tolik částí, na tolik frakcí, na tolik, tamhle ten podporuje tohle, tamhle, že vláda může být
velice spokojená s výsledkem. Nejenom, že tam dostali toho svýho, ale lidi se tak hádají. A já podporovala Vytázku, a já podporovala tamto, a tohle. A to... Lidi nebudou všechnu svou energii, všechen svůj čas. Lidi stráví hádání mezi sebou, a kdo je lepší, a kdo je takový, a kdo je horší, a tohle. A úplně vám bude unikat, že vláda mezi tím, jak vláda s tím prezidentem, s tím ministrem a s tím prezidentem ve spojení, ty budou uskutečňovat ty svoje plány, zatímco vy se budete dál hádat o tom, jak to mělo být a tohle. Ale moje otázka byla, co s tím budete dělat? Jaký máte plán? Já vím, že třeba v Anglii je teď největší protest, říkají za několik desítek let, snad za 30 let píšou. Tam všichni stávkují teď. V Německu jsem se díval, že protesty. Protesty všude. Ve Francii jsou protesty. A já upřímně věřím, že vy jste si Pavla nepřáli, protože vidíte, že to může, to je špatná, jo, že to povede do hajzlu. Ale mě by zajímalo, co s tím budete dělat. A budete psát jako cokoliv. Napište mi schválně do komentářů, jakou action podniknete. Neposmívám se, nechci z nikoho dělat srandu, ne, ale fakt opravdu mě zajímalo, co. Plánuje se nějaká demonstrace? Půjdete na ní? To by mě zajímalo. Bude něco v Praze, bude něco v jiných městech, nebo přestanete chodit do práce na protest? Budou nějaké stávky? Nebo psali jste nějaký e-maily někam svým představitelům? Nebo jste na protest něco... Udělali jste něco na protest? No, mouchy tady lítej, veď? No. A já nevím, něco, cokoliv. Z Čech, kromě toho, že lidi odvolili, tak co dělají? Co je teďko ten, co je další plán? Dobře, tak dostal se tam člověk, kterýho my jsme nevolili, my jsme s tím nesouhlasili, co teď? Co budete dělat? No. Řeknete si, tak to nevyšlo. No. Nebo uděláte něco, nebo uděláte nic, nebo co je to něco? Mě by to fakt zajímalo. A z toho důvodu já jsem chtěl začít učit angličtinu. Lidi, protože už brzo věřím, myslím si, že to bude v Čechách s cenzurou dost, dost špatný. A vy, ty lidi, kteří se zvykli honit ptáky, zmizej, nebudou. A jaký kanály ale by mohly být? Třeba, co jsou Odyssey, nebo Rumble, nebo YouTube, tam postupně nás vykopou. Tak co budete dělat? Kde budete schánět informace? Když na cokoliv v češtině nebude. A já jsem dedukoval, možná jsem mailem, já nevím, ale Češi a Česko, to je minorita. My jsme v globálu, jsme strašně málo lidí, je to malá země, je nás málo. A myslím si, že já, kdybych byl nějaký despotický lídr, jakože jich tam máte teď hned několik, tak nebude těžký zakleknout na Kohlera, Pekovou a tyhle lidi. Já s ním souhlasím. Já je taky poslouchám, když na to mám čas. Většinou poslouchám jiný ze světa. Ale jsem rád, že tyhle ty lidi jsou v Čechách, ale obávám se, že pokud budou chtít zůstat v Čechách a budou chtít zůstat být na pokoji a ne být ve vězení nebo nějak honěný, nějak pokutovaný za všechno možný, mu to dopadne tak, že všechny tyhle ty sociální sítě, ty jsou soukromí a
To je, oni, to je dobrý důvod, proč. Oni mají dobrý důvod, proč být soukromí, protože oni si můžou dát podmínky, jaký chtějí. A tyhle ty lidi, tam ten algoritm řekne, hele, Koller, Pekoa, a zmizej tam odsaď. Zmizej, nebudou. Jo? Nedozvíte se od nich už nic. O nich, od nich nic. Co ale tady bude furt? Na různých místech. YouTube, někoho můžou zakázat na YouTube, on je druhý den na Rambo. Nebo na BitChute. Nebo Odyssey. Těch kanálů je moc. Asi to jde. I český lidi tam začnou dávat své příspěvky. Ale mnohem víc je toho v angličtině. Nesrovnatelně víc je toho v angličtině. A tak já se to snažím ilustrovat na svém příkladu. Tak, jak angličtina pomohla mně se orientovat v tomhle klubku lží a polopravd, a tak jsem myslel, že by to pomohlo i vám. Tím, jak já jsem začal sledovat věci v angličtině, tak no, mě to pomohlo. Mě to pomohlo udělat si na, myslím si, že mám dobrý názor na to. A snažil jsem se vám pomoct. Takže mrzkat angličtinu, ale a já se snažím to učit. Dneska jsem zase udělal nějaký lekce. Mám na to ještě několik měsíců. A poslední z těch lekcí je, jak učit online. Zatím je to furt všechno jako ve třídě a jaký jsou různý způsoby, jak věci vysvětlovat. Až úplně poslední sekce je učení na internetu a po telefonu. Tak asi předbíhám, jo, teď ještě nemám co, jak komu předat. Ale myslel jsem, kdybych dělal věci v angličtině a mluvil víc na hlas, pořádně artikuloval, vyslovoval, a ty titulky by snad byly lepší. Ale říkám, angličtina to je řeč, kde je spousta frází. A to ta čeština neumí přeložit správně. Tím nechci říkat, že jedna je horší, nebo jedna řeč je horší, nebo lepší, druhá. To ne, to jsou dvě úplně jiné, jsou dva úplně jiné jazyky. A dokonce a jako i přebíhat třeba z češtiny do angličtiny pro mě je složitý, protože mluvit česky, my vyslovujeme věci úplně jinak. Každý slovo prakticky my vyslovujeme úplně každý písmeno. A potom vyslovujeme úplně celý slabiky. Jo? V angličtině i dlouhý slovo, jo, tak si to schválně, soustředte se na to. Jo? Už takový slovo jako soustředit se, já jsem ani jednu nevynechal, ani jedno písmenko. Každý, aby člověk mluvil správně česky, tak člověk musí vyslovit úplně všechno. Jinak bude nařčený z toho, že ahuňa, v angličtině naopak, anglicky se dá mluvit, když jo, a v češtině ty slova se vyslovují úplně jinak. Všechno to musí být pěkně, jo, musíte zapojit úplně všechno. Rty, zuby, jazyk, máme klasicky, máme nějaký třeba hře, že jo, to nikdo nemá. Angličtina je v tomhle úplně jiná. Tam se dá mluvit prakticky s polootevřenou hubou a ani nemusíte to pořádně dovřít. Jo? Člověk jako úplně jako líně může mluvit. Jo? To v angličtině, v češtině my používáme hlavně tady tenhle ten předek. Jo? Je to všechno o zubech, rtech a málo, velmi málo zvuků my vydáváme
jako od někač ze zrdu. Zatímco v angličtině tam je to hodně o nějaký slova, ty vznikají tady v krku, jo, nějaký potom vzadu, v puse, jo, ten, ta position, ten, kam dáváme jazyk, jo, tak to je úplně... chce to se... A nemyslete si, že když slyšíte nějaký zkomoleniny, třeba v televizi, Martin mě říkal, jak byl překvapený, jak hrozně lidi mluví. Myslím v televizi třeba i co uvádí zprávy, jo, ta hlasatelka, nebo ty reportéři, nebo novináři, co oni říkají za věci, to je neskutečné. Já jsem si vždycky posmíval developeri třeba. Čeština je tak bohatá, proč nevymyslí oni nějaký český slovo, jo, na tohleto. No to zní anglicky, ale není. Věřte mi, není to anglicky. Developeri nebo lídrině jsem slyšel. Jo. A různý, tak něco se ujalo, bukovat něco, dobře, ale myslím nás developeri třeba. Jo. Nebo dehonestovat, co to je? Já vím, co to je, ale... Co nás to není ani český, ani anglický. Já si jsem to už říkal. Ale to není ani český, ani anglický, to je nějaký zvuk blbej, který ten je... Moje žena Angličanka. Nemluví česky. A když se jí zeptám, co je to dehonestovat nebo developer, tak na mě bude koukat, bude říkat, nevím, co je to za zvuk. Protože to není ani anglický, ani český. Nevím, z jakého důvodu to děláte, buď teda to řekněte tak, jak se to má, jo, a nebo to neříkejte vůbec. Nahraďte to jiným slovem. Já, když se mi stejská trošku po češtině, tak si najdu něco na YouTube od pana vypravěče Lericha. A to je líbezný na uši, to je čeština. No, ale to je jedno. Takže to je k tomuhle. Tak to je jenom tak na vysvětlenou, neuražte se, po každý dík řeknu, že Češi zase něco tohleto. No, každopádně jsem vám chtěl říct, že o Pavlovi víme, že a Pavel se činí, ještě ani prezident není a už nás postupně takhle šoupá pěkně celý ten svět do války, do třetí světové. To se nejspíš nebude odehrávat na Ukrajině, já co takhle sleduju, tak to dřív někdo říká, Čína, my tady taky začínáme jako rachotit zbraněma, tohle ne na Ukrajinu, ale že teda proti Číně, ale to jsou jenom takový keci, do toho se nikdo netroufne. Co se spíš stane? To dřív vypukne válka s Iránem. Ale geopolitika je strašně zajímavá. V tomto případě to nebude kvůli tomu, že jsou ve spojení, jako, že posílají nějaký drony do Ruska nebo tak. Ne. Já jsem si tady dal takový obrázek, já nevím, jestli to já jsem vyfotil. A uložil jsem si to. Nevím, jestli ten problém, proč, jestli bude nějaký konflikt s Ruskem, tak to bude kvůli tomuhle. Vidíte mapu? To je moc hodně, to je moc světlý. Vidíte, tak tohle to je mapa Evropy a Asie, jo. Vidíte se, tak ta modrá, takže takhle, abyste rozuměli.
Rusko a Irán a Indie a všechny tyhle ty státy tam kolem, po celý té léně, po té červený, ty budujou tuhle tu věc, která se jmenuje, to je, a to tady vidím opačně, hoda. International North-South Transport Corridor, INSTC. A protože na Rusku jsou sankce uvaleny, no, tak se rozhodli, že prostě si udělají svoji cestu, jak posílat věci, jak posílat energie a vůbec všechno na východ. Když teda Evropa nemá zájem, Evropa sama řekla, že nebude, že nechce nic od Ruska, to je prostě Putinovo, a tam nechceme nic. No, tak oni si vybudovali tohleto, nebo je to, dělá se na tom. To modrý, to, co vidíte, to je původní nebo současná trasa, když budete chtít poslat nějaký tankery nebo cokoliv do Indie a vůbec do Asie. Tak to musí z Baltského moře, to musí takhle kolem Finska a kolem Dánska, musí to oběst tamhle celou Evropu, jo, vidíte, celou Evropu, to musí oběst Gibraltar, Středozemní moře, pak Suez, takhle dolů, jo. No, tak tahle ta nová trasa, červená, ta má všechno zkrátit skoro o polovinu, jo, celou tu trasu, jo, o 40% to má být kratší. No a pochopitelně to bude všechno levnější, cokoliv teda se bude posílat, hlavně jde o produkty z Ruska. Jo. No a Američani, hlavně Američani, ty chtějí, víte, co je to Wolfowitzova doktrína? To je takový americký, on ten Paul Wolfowitz, co si najdete, kdo on byl, to je jedno. Hlavně je známý pro tu svou doktrínu. To je zkrátka po druhé světové válce, když Američani, USA se dostalo vlastně na vrchol a teď, že budou šéfovat všem, tak Američany brzo napadlo, hele, to je dobrý, že jsme tady jako na prvním místě, a teď, ale hlavně se tam udržet. A přišli s takovouhle takzvanou Wolfowitzovou doktrínou. Pan Wolfowitz, vlastně jako jeden z prvních, tohleto vymyslel, že aby jsme hráli prim, tak nesmíme dovolit nikomu jinému, jakýkoliv jiný zemi na světě, aby byla úspěšná jak vojenský, tak aby byla úspěšnější než my, jak vojenský, tak hospodářský. Jo? A jakmile tady bude nějaká taková země, tak tam se budeme snažit tu zemi takto típnout. Jo? Snažit se vyvolat tam, já nevím, nějaký barevný revoluce třeba. Jo? V jakýkoliv zemi, a pokud je to demokratická země, nebo nedemokratická, to je jedno, v jakýkoliv zemi nejsou lidi úplně všichni spokojení se svýma představitelema. Že? Takže Američani celý desetiletí dělali to, že když chtěli nějakou zemi zlikvidovat, tak jednoduše si vybrali, pozorovali, která ta skupina tam je proti tomu vládci, no a ty začali podporovat. A uskutečnili převrat, jo. No a bylo. Potom si tam dosadili, koho chtějí. Oni trošku zaspali, co se Číny týče, takže dělají problémy Rusku a na Čínu. Čína se jim nelíbí, že se dostává. No, je to těžší a těžší pro ně uplatňovat tu svoji Wolfowitzovou doktrínu, protože těch zemí, které se derou nahoru, které my nežijeme před 70 lety, teď tady máme tady Čínu, máme tady Rusko, máme tady Indii a máme tady jiné země. Afrika není to, co bývala, Jižní Amerika není to, co bývala. A studovat tu geopolitiku je náramně složitý a zajímavý.
A jak vidíte podle této mapy, co jsem ukázal, tak tam to zase není o ničem jiném, než o nerostném bohatství. A Američani ví, že pokud se spustí tenhle ten koridor, a tak tam samozřejmě to není jednoduché, tam jsou problémy. Azerbajdžán nemá rád Irán a ty se, ale pokud by je spojil tenhle ten ekonomický zájem, jo, ono totiž každá z těch zemí z toho něco bude mít, z té tratě, že jo. Něco je po zemi, něco je po železnici, něco je po mořích. No a konečná stanice je Asie. A nejenom Indie, ale i Čína. A když by tohleto se spustilo a bylo to hotové a fungovalo to, tak celá Asie s Ruskem a Střední východ nepotřebuje ani Ameriku, ani Evropu. A ze stejného důvodu Wolfowitzova doktrína, Evropskou unii Američané zničili ze stejného důvodu. EU nebo Evropa taky představovala hrozbu. Což, když vezmete tu Wolfowitzovu doktrínu, žádná země nesmí být, nebo žádný pakt, žádný uskupení zemí nesmí být úspěšnější než my. A proč si myslíte, že zlikvidovali Němcům ty trubky? Oni přesně věděli, to nebylo, aby poškodili Rusa. Jo? Rus, když to nebudou moct posílat na západ, tak to začne posílat na východ. A ještě je to víc komplikovaný. Ale hlavně, kdo tady skončil, je Evropa. Evropa skončila. Jo? Vy budete muset teď být hodně hodný na nory, protože ty jsou snad jediný, kdo ještě něco má. Vy všichni ostatní jste jenom konzumenti. A pokud vás zajímá geopolitika, já vám o tom můžu říct víc, je to strašně zajímavý. Kdo se tomu věnuje, je tenhle ten pán. Já ho sleduju na YouTube. A je to Ind, strašně chytrý a dělá to moc pěkně. Jmenuje se Amit Sengupta. Tohle to je jeho, on má věci jak v hindi, v jeho řeči, tak ale i v angličtině. A tohle to je on. To ukáže, tohle to je on. Ale si to jde vidět. Tohle to je on. A jestli to nepůjde lepší vidět. Ne? No, moc ne. Ten vysvětlí všecko náramně během několika minut a jeho obor je geopolitika. Strašně zajímavý, pokud vás to zajímá, jo, rád vám to popřekládám. Jo. To je, a jak je všechno spojený, jak jsem mluvil o tom, že ještě jenom a pak se rozloučíme. Jenom až se spustí tenhle ten koridor, třeba teďko, jo, Indie bere, je, Indie teďko kupuje a je číslo jedna, kdo kupuje a kdo nejvíc odebírá ropu a ropný produkty z Ruska, teďko, jo, po tom, co to Rusko přestalo dávat do Evropy. Indie teďko toho bere úplně nejvíc. Jak je to možný? Když ten v Indii je pořád oil nebo ropný produkty a jsou pořád drahý. Indové to moc nepoužívají. Takže Indové to kupují jenom proto, aby si na tom něco přihodili a prodali to. Tím se to strašně líbí. Oni teď mají úplně novej enterprise na tohleto postavený. Strašně moc peněz do kasy, do indický jde, když teď kupují ropu a ropné produkty z Ruska a posílají to všude možně. Kvůli sankcím. Američani uvolili sankce na celou Evropu, že nesmíte brát z Ruska, jo? Takže celá Evropa,
teďko bere z Indie. Jo? Takže to je ten samej, ta samá ropa, ty samý ropný produkty, akorát, že to teďko Indie to koupí první, udělají. Ty jsou tak blbý, ty Evropani. Něco se na tom přihodí a pošlou vám to rádi zpátky. Ale co je zajímavé, víte, kdo bere nejvíc z Indie? USA. USA kvůli sankcím, které uvalilo na všechny ostatní a jakoby sami na sebe, nemůžou brát ropu a ropné produkty přímo z Ruska. Jo? Tam jsou nějaké výjimky z toho, co je po moři a jo, to je jenom zjednodušeně, že to nemůžou brát přímo z Ruska. Už nikdo, ale nebude nic mít proti tomu, když to budou brát od někoho třetího. Takže před sankcema nejspíš USA bralo hodně těchto věcí přímo z Ruska teďko. Ty samé věci berou, ale od Indů. A všichni to ví, všichni to takhle dělají. To jenom v Čechách se bude hrát na to, že jo, my zrušíme všechno, my zrušíme, jo, všechno zastavíme, aby jsme tomu, jo, sprchovat se přestaneme a topit přestaneme a autama přestaneme jezdit, aby jsme toho Putina, ve skutečnosti Američani, ty si takhle říkají, no tak to budeme kupovat od Indů, no. A Američani to ví, Indové to ví a dokonce i Rusové to ví, že se tohoto děje. Ale peníze tečou. Takže i to Rusko to bude prodávat ty Indii, i když ví, že to ty Indové zase pošlou do Ameriky a tam se to použije na jejich ekonomiku. Možná, že to není úplně nejlepší, možná, že... nevím, ale to je geopolitika. To je prostě geopolitika. Jo? A mezi tím, já jsem volal můj kamarádce, to jsem říkal v tom anglickém videu, který stáhnu, protože to jsem úplně minulo účinkem, takže to tam, já to stáhnu, tam nebude. Mezitím Slovensko třeba a česká vláda, jo, ty dělají to, že ty se snaží být, my budeme dělat to, co nám Evropská unie řekla, tak jak se to má, nebudeme obchodovat, všechno zavřeme. Vám řeknu o mém telefonátu na Slovensko před třema dnema a s tím se rozloučíme. Musel jsem zavolat svoji kamarádce, protože za několik týdnů jedu do Čech a moc rád bych jí viděl, tak plánujeme takovej, že ona se přijede do Čech za mnou a doufám, že to vyjde. Tak jsem musel telefonovat na Slovensko mojí velmi, velmi dobré kamarádce, která nebudu říkat ani její jméno, ani kde žije, jenom řeknu, že pracuje jako recepční na takovém fajnovém hradě nebo zámku, kde se můžete ubytovat a je tam restaurace fajnová a je to takový fakt pěkný podnik, teda. Je to skutečný hrad, bývalej, ale dali odhromady a je to fakt pěkný historický místo na Slovensku, krásný, usazený pěkně mezi horama. A ona už tam dělá dlouho a moc se jí to líbí, já jsem tam za ní byl se podívat, byl to pěkný. A tak jí volám a ona, u mě byl večer, ona měla den, takže kvůli posunu, ona byla v práci. A říká, hele, nemůžeme mluvit dlouho, mě občas tady zazvoní telefon, tak aby se nedivil, já to musím vzít. Takže já jsem jí měl na telefonu, na WhatsApp a ona několikrát zvedla telefon a jako recepční. A já jí říkám, ty jsi ale doma, ty nejseš v práci. A ona říká, jo, já jsem doma, ale jako, já dělám z domova, ale jo, a zvedám telefony. Mám to přesměrovaný domů, na normální telefon. Já říkám, no proč nejsi v práci? Říkám, no protože máme zavřený. Všechno je zavřený a vlastně každému, kdo se dovolá, tak jim říkám, hele, jsme zavřený. Volali lidi, několik telefonátů měla během našeho rozhovoru, a všem těm lidem, kdo se dovolali, ty všichni chtěli buď přijít a chtěli se buď najíst v restauraci, navštívit hrad, nebo tam něco zarezervovat, nějakou akci.
nebo tam domluvit ubytování. A ona všem těmhle lidem musela říct, ne, ne, bohužel jsme zavřený, dokonce i restaurace je zavřená, jsme úplně totálně zavřený, je nám to moc líto, omlouváme se, ale kdy budeme otevřený, nevíme, všechno je to zavřený, jsme zatvorený. A já jsem se jí potom zeptal, tak ty děláš, tak to je, takže celý Hrad je zavřený, jo, no, říká, no, zatím jsme placený, jsem placená za tohleto, že zvedám telefony, jako, ale sedím doma a já akorát, co říkám lidem, aby nechodili, protože jsme zavřeni. A proč? Proč jsou zavřeni? Proč jsi zavřený? Říká, no, energie. Energie, my nemáme na to být otevřený, protože kuchyň, elektrika, plyn, Hrad, elektrika, plyn, všechno je zavřený. Kvůli tomu, nemáme na to být otevřený. Aby jsme zůstali otevřený a nechali tam prostě na to, a neměli bychom na to zaplatit elektriku a plyn. A říká, to nejsme jediný, to skoro všichni tady, skoro všechny podniky mají ten samý problém. Takže takhle dopadlo Slovensko. Já nevím, já když volám domů do Čech, tak tam telefonuji jenom se svojima rodičema, my se mluvíme o jiných věcech a zeptám se ho na tohleto taky, tatínka, až mu budu volat, ale počítám, že když Slováci jsou na tom takhle dobře, že všechno museli zavřít, protože na to nemají, aby to bylo otevřené. Dokonce i lidi ještě mají peníze a chtějí utratit, ale řeknu, ne, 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 ani se neobtěžuj, jsme zavřeni. Tak počítám, jak to asi bude v Čechách, nebo jak je to v Čechách už teď. No, ale situace je taková, jaká je. Máte tam teď Pavla, jestli to byla vaše volba, předpokládám, že ne, ale s tím už teď nic nenaděláte, teď jde o to, co s tím, co plánujete dál, jo? A já nechci nikomu radit, ale já jsem odešel a nelituju toho. Každý den se zbudím a říkám si, jak jsem dobře udělal, protože někdy se vyhrát nedá, takhle nějak jako, jo, normálně. Někdy člověk musí, no, a jsme zase u té angličtiny. Pokud někdo z vás, počítám mladší, přemýšlej o tom, že půjdou do světa, protože nebudou chtít být odvedený, nebudou chtít žít v totalitě, kterou už tam máte, tak zase budete potřebovat tu řeč. Zase neobejdete se bez toho. A z toho důvodu já jsem chtěl pomoct, chtěl jsem to učit. Až budu vědět, jak to je. Tak to je jenom takový. Jsme moc dlouhý, tak jako vždycky. Já se rozloučím. Mějte se. Čau.